Tak jo, ahoj všichni, vítám se na našem videu. Ano, dneska tady máme další balík. A no, nebudu to nějak extra kecovat, když tak se omlouvám za všechny zvuky v pozadí, co tady moji dva kluci vyvádějí, ale to neovlivním. No co, až nebudu nějak zdržovat, to můžu se na to rovnou mrhnout. Boj, jdeme rozdělat to krabičky. Tak vykoukla tady na nás takováhle růžová víčko zdobená krabice, jo? Už se vymýšlím slova. Půjdeme podívat, co je teda vevnitř. Tak jo, tak našla jsem teda už hnedka tady na poprvý dopis. Tak ten si jdeme hnedka přečíst. Že se tady cítím po jako Vánocích. Jsme rozbavaná dečky, jupí. Tážens. Ahoj, Gigi. Jsi má nejulíbenější youtuberka. A tedy... Máš menší voliček, jasně, pořád. Já nemůžu číst. Tážens, první mašle, druhá blbůstky, třetí něco, co si můžeš dodělat. Dobře. Čtvrté hnízdo s překvapením, pátý je bonus, šestý je obrázek. Tak, tady se ukázalo, že já neumím číst. Že děkuji za dopis, uložím si do své fanpošty. A tady to nějak jdeme povkládat. Tak jo, takže našla jsem jedničku, tak můžeme ji rozbalit. Tak a v jedničce teda byla taková modrá mašle. Potom zelená, fialová, bílá a potom taková ta smíchaný barvy. Modrá, fialová. Tak, můžeme jít na dvojku. Na dvojce zaprvé byly takové menší gumičky, potom hádám asi toaleťák. To je potřeba, lidi kupujte toaleťák. Potom teda nejspíš knížka a potom teda, co zaujalo teda moji pozornost, to je tato lodička a já asi vím, jako, jak je to vyrobený. Takový to 3D pero, ne? Asi se nepletu. Já si tohle se fakt budu muset pořídit taky. Protože, víte co, když jste prostě líný něco. Pořizovat jako originál dle posledu, tak prostě si o to uděláte středné pera, že jo? Tak, jo, ještě jedna věc. Takováhle čepička, tak uvidíme, si králíčku je bude, jestli ho tak možná ji bude nosit. Teda jdeme na tu trojku. Tak trojka byla teda toto. Já si nejsem jistá, asi to bude. Já nevím, nezrovnu říct, co to je. Myslím, že to je asi slyšet, nebo tak nějak. Je zdržela baráku, mě už. Jak prý to je něco, co můžeš dodělat, tak OK. Uvidíme. Tak, jdeme na čtyřku. Takže, tady máme teda to hnízdo. Papíku, máš kde spát? Ne, on se tam spát nebude. On si někam sedne, lehne, nevím co všechno, víš? Magor. A potom tady máme takovýhle mládě koaly. Hledajte. A jako celkem rostomý. Tak, a jdeme na pětku. Tak, v pětce byl takovýhle závěs do sprchy. To je teda hrozně epický. A jako fakt teda dobře jako promakaný, to musím jako uznat. Tak pokusím se tady najít nějakou volnou sprchu. Tak a jdeme na poslední, to je teda šestka. Jaj, to jsi mi posílala, ten obrázek. Přes, já teďka nevím přesně, co jsem to posílala. To je ona! Akorát jsem se tady nikde nedočetla, od koho ten balíček je, tady když tak promiň, a v těch balíčkách fakt mám jako bordel. Já už se vůbec nevyznám, takže promiň, když tě nezmíním, ale fakt jako moc krát ti děkuju, ale jako já vím, já vím, odkud to je, ale nevím, odkud to je. Jako vím třeba tak pomohu a takhle, nebo jako o čem jsme si psali, ale nevím jméno, já prostě na jméno nejsem dobrá. Tak jo, to by pro dnešek asi bylo všechno, čověče. Tak jo, to by pro dnešek balíček, které bylo všechno. Moc krát za ní děkuju, ale ta lodička to je úžasná, já si prostě musím pořídit to 3D pero a něco budu tvořit, uvidím. Tak, to bylo všechno, no. Tak se zatím mějte, ještě jednou moc krát děkuju za balíček, tak čaj, kdyby vlastně s vámi.